Nazdar. Tohle už jsem sakra dlouho neřekl. Pokud jste opravdu rychlí a všimli jste si během posledních dvou dnů na kanále dost velkých změn, tak jste si všimli, že jsem dal pryč asi 30 videí, skoro naprostou většinu. To z toho důvodu, že už se za ně pomalu vstydím. Jsou to videa, ve kterých říkám blbosti, které nemají vůbec jako nic srozumitelného, hlavu, patu. Strašný, stydím se za ně. Takže jsem je schoval a nechal jsem tady aspoň prozatím několik videí, většinou jsou to minifilmy a pak je tady posledních pár, který si myslím, že bych se za ně až tak stydět nemusel, ještě by to nějakou dobu mohly být. Ale obecně s tímhle tím kanálem se budou dít změny, tak jsem vám chtěl říct, jaký. V první řadě pro třídění obsahu, to už jsem vysvětlil. Potom, když se kouknete na ty videa, co tady zůstaly, tak takhle nějak bych rád pokračoval v té tvorbě. Nevím, jestli tady budu nechávat i tyhle ty minifilmy, možná tady nechám jenom druhou tvář. Ale ve filmech hodlám pokračovat, nevím, jestli na tomhle kanále nebo na jiném. Moment. Někdo volá Bobičce. Já mám takovou radost. A kde jsem skončil? Ve filmech hodlám pokračovat, nevím, jestli na tomhle tom kanále, ale jo. Což znamená, že momentálně tady nechám ty 4 minifilmy, které tady mám natočený. Možná časem odeberu i ty. A buď tě přesunu jinam, nebo tady nechám třeba jenom druhou tvář. Ale ve filmech jako takových hodlám pokračovat. Teďkom videím, které tady budou možná trošku nově, ale v podstatě budou tvořit celý obsah tohoto kanálu. První díl byl točen na Karla Kryla a budou tady pokračovat další díly na neobyčejné osobnosti. To je jeden druh videí, který tady bude přibývat. A pak tady bude přibývat občas možná takové něco jako vlog na zamyšlení. Něco, co vydám, já nevím, možná teďkom dneska, zítra. Hnedka krátce po tomhletom videu. Trošku se obávám, že tady na tom kanále přibyli úplně noví lidi poslední dobou a možná ten důvod, proč mi dali ten odběr, tak se tady ztratí, protože budu teď točit úplně v podstatě něco jiného a řekl bych, že tohle už není skoro ani YouTubeová tvorba, ale řekl bych, že něco třeba na styl streamu. Takže to ke změnám kanálu, který už probíhají. Taky jsem přemýšlel, jestli mám točit letos silvestrovský speciál, protože už mi to přijde taky takový, jsem trošku na vážkách, jestli to bude pasovat do kontentu těch ostatních sérií, jestli to bude na stejné úrovni nebo nebude, takže tam to furt zvažu, jestli to mám točit třeba jenom jako pro sebe, nebo jestli to mám točit i pro vás na veřejnost, takže to když mi dáte vědět, budu rád, pokud se neozvete, aspoň mám o práci míň. Zase on ten silvestrovský speciál mi přijde takový strašně jájínkovský, takže to možná škoda nebude, když ho nenatočím. A tohle je asi jako informačka krátká všechno, jinak tuto informačku taky budu mazat. Sakra, mě by si měl najmout nějaký totalitní režim na cenzuru. Dobře, tak se zatím mějte a zdar.